Dmitry, gratuluju k titulu. Děkuji. Kde jsi viděl rozhodující moment finálového zápasu? Já si myslím, jak byla využita power play při stavu 2-1 pro Slávii. To byl podle mě zlomová chvíle a myslím si, že to nás nabudilo na celý prodloužení, který jsme zvládli skvěle. Jak takticky, tak jsme to odjezdili na hřišti, ukázali jsme týmovost a myslím si, že zaslouženě jsme postoupili dál. Krásný zápas byl ten semifinálový proti Slávii, tak jak ten si viděl? Vyhráli jste ho v prodloužení a dvěma šťastnýma trefama, kdy paradoxně Slávii nepodržel gólman. Viděl jsi to stejně? Ano, taky jsem to tak viděl, ale to prostě k tomu patří, to štěstí. My jsme byli dneska šťastnější, příště to může být zase Slávie. Ale... Stal jsi se nejlepším brankářem Final Four, jak moc to potěší? Je to určitě čest pro mě, jsem za to moc rád, ale titul je nejvíc, ale je to určitě krásné ocenění, kterého si moc vážím. Mezi dvěma oceněnými hráči byli dva hráči pocházící z Ukrajiny, ano. Doleček a ty, tak co na to říkáš? Tak asi, očividně na Ukrajině se rodí dobrý futsalisti, ne, ale zasloužili si to jak Gedi, tak Doli a myslím si, že tam nebylo o čem. A kde vidíš ty svoji budoucnost v českém futsale, protože máš český občanství, jsi v reprezentaci mládežnický, tak kde by ses chtěl vidět? Je to repre A a první futsal liga? Ano, samozřejmě to jsou pro mě nejvyšší ambice. V tuhle chvíli mám tady juniorskou ligu a B tým za Liberec a třeba časem se dostanu i do první ligy, ale to ukáže všechno, jak budu makat a jak se to bude odvíjet.